Ty bláho. Tak drama ohledně uniklých záběrů z GTA 6 nekončí. Hacker se prý opakovaně snažil kontaktovat lidi z Rockstaru a dohodnout se s nimi, ale neodpověděli mu. Teď tvrdí, že má zdrojový kód GTA 6, tomu několik dalších dokumentů a vše je ochoten prodat. Dokonce už po něm jde i FBI a to je mu údajně teprve 16 let. Co jste dělali v 16 vy?